roce 2015 proběhla v Chrastavě akce vinného sklípku Aleše Staňka, ve které prezentoval vína od moravských malovinařů. Tato akce se setkala se zájmem Chrastaváků a proto byla letos uspořádána ve spolupráci s městem znovu a pravděpodobně se stane do budoucna tradicí. Vítám vás na Chrastavském náměstí, krásný pohodový den a přitom zde vítáme pana Staňka, který zaštiťuje dnešní košt vína. Vítejte tady z náměstí z Chrastavy, klasický čas pro vinný košt tady v Chrastavě na náměstí 3. září, sobota odpoledne, krásné počasí. A vedle mě tady stojí pan Aleš Staněk, člověk povolaný z Moravy, který se přistěhoval sem do severních Čech a tuto akci tady podruhé již pořádá. Dobré odpoledne. Co pro nás máte dneska připraveno tady za dobré víno? Dneska jsme jako v loňském roce připravili 4 malovinaře ze Znojemské podoblasti a letos jsme to ještě rozšířili o vínku z vínka, což je nízkoalkoholický nápoj vyrobený z vína typu Frisco bez přídavku cukru, chemie a různých dosvazovadel. Dále vítáme další stánkaře. My tady nabízíme vlastně na ochutnání různé druhy pic, které vyrábíme vlastně na náměstí. Máme až 28 druhů pic, s tím, že vlastně vyrábíme tam i italské noky s různýma omáčkama, párek v rohlíku, kofolu, všechno, to, co by se k tomu mohl dát. Já jsem si na dnešek pro lidi připravila švestkovej koláč domácí. Dnešní akce je ve spolupráci s městem a zde si můžete povšimnout, že infocentrum města Chrastavy připravilo stánek s propagačním materiálem. Máme zde opravdu bohatou škálu vín a také dobrou hudbu. Co vy jste si dala za víno? Solaris. Jaký víno jste si vybrala dneska? Rolandské, šedé a bílé. Já mám Solaris. Hibernal. A vás se taky zeptám, co pijete? Rosé. A vy? Goldtrebe. Ještě nám řekněte nějakou specialitku z vín, kterou tady dnes můžeme ochutnat. Mezi nejvýznamnější vinařství, které zde dneska nabízíme, je vinařství Líbav z Horních Dunajovic. A z tohoto vinařství máme specialitu, a to je slámové víno z roku 2005. A z vinařství pana Komarova zde máme specialitu Ivančický korbel. A toto víno je vyrobeno z hibernalu a z muškátu moravského. Bylo vyrobeno tak, že se strhaly hrozny a už proklášeli společně. Jste spokojený s tím výběrem, co tady nabízejí? No. Tady. Ne? Je, tady. Jo, je výborný. Chcete ochutnat? Děkuju. A vy jste spíš vinaři nebo spíš jako pijete třeba pivo nebo tak? Spíš vinaři, no. Tak na zdraví. Na zdraví.